tady Shamekiss a... Čau, tady Janek. A dneska je nejlepší video a to je ostré čili prampurky a je to zase nový video, předtím jsme dělali Prime, tady jsme roztlákali, trošku jsme ho vyupgradeili, ale úplně nevadí, Prime teďka jsme nechali doma, ale teďka jsme si vzali čili, velký palení a je fakt plný, že jo? A zkusíme ho otevřít. Jo, a tady to je bez dodatků. Lidi, tipujte si, kolik tam je čili papričky. Je taková ta nejhorší challenge. My musíme vydržet bez 1 hodinu, bez mlíka a bez pití. 1 hodinu a jsou to ostré čili. OK, jdem na to, takže střih jako to rozbalon. OK, takže mám tady ty chipsy, viděli jste ten dobrý střih? Jo, byl dobrý. A jdem na to, 3, 2, 1. Teď. Nějak to lidičky nešlo otevřít. Kámo, jako možná je tam moc čili. Jako jde to třeba poznat. OK. Pálí to. Ale ne, to je moc. trošku nakecal. To ani moc nepálí. Ale to rozkoušeš. No tak to. A vysáš jednu teď dá ochutnávku, takže bum. Bum. Kluci, mohli byste ochutnat tady ty... Ochutnávku pálivých pramburek. Kolik byste tomu dali hvězdiček? Ty to má, ale já taky ne. Ty taky? Ne. Chcete to zkusit? Chceš to zkusit? Běž, já zkusím. A to taky zkusím, tak běž. A budete na videu, nevadí? Ne, chcete vědu? Co? A to pálí, pacha. A ne dost. Když si dáš jednu, tak ne. Zkus to pálí, jo. Pochutnejte. Ne, Malinká. Je zase klidně malinký, no. Kolik tomu dáváte od 1 do 10? Ale to napálí. Podáháme 0. 0. A ty? No tak 5. A ty? Kolik máš? Napálí? No ale tak to tě neptám. Tam kolik k tomu dáváš bodů. Tak? Kolik tomu dáváš od 1 do 10 bodů? To bodu. Říkal? Kolik dáváš? 9. 9? Tak taky 9. To bylo dobrý. Já tak děkujem, tak čau kluci. Že jste ochutnali, příště se můžete zase něco, kdybychom vás potkali, tak bychom mohli zase něco nabídnout od vás. Jo, tak čau. Když už jsme u toho, tak jsme si tady šli trošku zaběhat. Jdeme holky? Jo, můžeme.